Pořádá eventy bojových sportů, ve kterých spolu zápasí amatéři, poloprofesionálové, ale i třeba youtubeři. K vidění jsou různé bizáry jako polštářová bitva, souboj v telefonní budce nebo zápasy 2-1. V zahraničí se jedná o hodně oblíbenou sportovní činnost, která v Čechách získává na popularitě. A teď vám ji představí dalšího z Fortuna Baru. A tím hostem je majitel organizace Clash of the Stars, Tomáš Lesy. Ahoj Tomáši. Ahoj. Tomáši, zkus nám představit ten projekt vůbec, který si tady spustil. Je to velká novinka na českém trhu, potažmo československém, jak my se rádi prezentujeme. Nic takového ještě není. Jsou tady samozřejmě profi organizace, které fungují skvěle, ale projekt, který by se zaměřil na zápasy známých osobností, influencerů, zpěváků, herců a tak dále, tady ještě nebyl. A je to koncept fungující zahraničí, velmi dobře fungující. A tím, že já sám jsem Polák, maminka je Polka, tatínek je Vietnamec, tak my ty trendy světové a zahraniční sledujeme. Takže jsme si řekli s kolegy a spolumajiteli, že to zkusíme u nás, že to rozjedeme tady. Takže jsme do toho šlápli minulý rok, rozdělili jsme kolečko prostě vyjednávání a příprav. A v lednu jsme začali s projektem Clash of the Stars. Jak je těžké do toho sehnat bojový zápasníky? Teď už ne, teď už to těžké není, teď už naopak si vybíráme a skládáme a jako máme širokou škálu zájemců, ale minulý rok to těžké bylo. De facto jsme začali tak, nebo já jsem začal tak, že jsem posílal e-maily, na Instagramu jsem psal desítky, stovky zpráv s nabídkou, ale lidi tomu nevěřili, neznali mě, nebo mě znali jako zápasníka, ne jako podnikatele a nebyli si jisti tou nabídkou. A potom se do toho zapojil Kuba Jíra, tady Pražák, který má spoustu kontaktů a funguje jako manažer těch influencerů. A ten tomu dodal takovou další náboj. Prostě posunul nás tam u těch lidí, kteří nám třeba nevěřili, nebyli si to nabídkou jistí, tak on jim to potvrdil, že je to opravdu skutečnost, že se to děje, že to myslíme vážně, že máme velké plány. A tím jsme to nastartovali a rozdělili přípravy už na plné obrátky na ten první gala večer lednový. Ty jsi říkal, že tě neznali jako manažera, znali tě jako zápasníka, ty jsi bojoval v oktagonu. Řekni mi, tebe osobně by třeba by lákalo do tohohle jít? Jak to myslíš? Jakoby... No, jestli se účastnit toho i třeba aktivně, jestli se do toho pustit, do nějakého toho zápasu někoho vyzvat? A, tak samozřejmě, jakoby já mám v plánu zápasit ještě dál u nás, u sebe si dát nějaký zápas. Nevím, jestli to stihnu příští rok, protože té práce jako organizačně mám jako... hrozně moc a nestíhám ani moc trénovat, trénuju tak třikrát týdně teďka, takže to dělám spíš tak v rámci rekreace, trošku se uvolnit od stresu toho pracovního a ze zvyku, protože mám rád prostě sportování jako takové, nejenom bojové sporty, ale jo, počítám s tím, že zápasy dám nějaký ještě u nás, takový řekněme rozlučkový, protože poslední dva zápasy moje v oktagonu jsem prohrál bohužel a nechci se takhle rozloučit s kariérou, takže bych si rád střihl nějaký, doufejme, vítězný zápas rozlučkový. Dobře, to je do budoucna, že tě možná uvidíme také bojovat, ale teď se zeptám na to, jak se liší ty pravidla. Jak si mám představit pravidla, protože zaznamenal jsem, že ne všichni bojují stejně, někdy jsou tam třeba 2-1 a tak dále, neříkám jenom v českých podmínkách. Podle čeho jsou určená pravidla? Obecně děláme zápasy, primárně zápasy MMA, které jsou takovým hybridem mezi profi pravidly a amatérskými. Jde o to, že kola jsou kratší než v profících, není to 5-minutové kolo, kola mají pouze 3 minuty a pauza je naopak delší. Pauza není minutu, ale zhruba minutu a půl. Přizpůsobený amatérům prostě. Ano, ano. Ale rozdíl oproti amatérům je takový, že nemáme chrániče. Naši bojovníci mají profi rukavice, mají pouze chránič na zuby a suspenzor. Samozřejmě nějaké trenky a tak dále. Holky se u nás bojují v tréninkových rukavicích, bambulích takzvaných. A máme zakázané lokty, máme zakázané kolena do hlavy a heel hooky. Heel hook je taková páka na rohu točivá, poměrně nebezpečná, ale samozřejmě složitá. Ale pro jistotu ji máme v pravidlech vyškrtnutou. To je jakoby výchozí forma těch pravidel. Ale samozřejmě, jak si správně řekl, máme tam i zápasy kickboxerské, máme tam zápasy 2-1, 2-2 dokonce. Měli jsme i zápas polštářovou bitvu. Ano, první, to jsem se chtěl dostat, ale tak povídej. Se k tomu ještě dostaneme. Nebo takhle, my na každém gala večeru chceme mít nějakou specialitu, něco, co ještě nebylo. Bude to čím dál těžší samozřejmě vymýšlet, ale zatím se nám to daří. Na jednom z těch gala večerů, na tom druhém, proběhla polštářová bitva. Poštařové bitvy nebo zápasy zase nejsou nic nového ve světě. V Kanadě je na to dokonce
přímo organizace, která dělala pouze polštářové bitvy. Pouze polštářové bitvy a zápasy tam mimo jiné taky bojovníci jako profíci, MMA fighteři. Byl tam Apollo, který zápasil s Davidem Kozmou, Brazilec. Takže to je tam velmi populární a viděli jsme zase zajímavou možnost přinést něco na český trh, něco nového a byl to jeden z nejočekávanějších, nejlíp ten nejočekávanější zápas. No a tam ty pravidla upravíte jak? Pravidla, tak tam byly pravidla samozřejmě úplně jiná. Tam šlo o to, za každý čistý úder tím poštařem do soupeřovy hlavy byl bod. A kdo těch bodů nazbírá více, tak vyhrává. Dojde-li k bodovým rozhodnutím, jakoby na ty bodové karty. Ale nedošlo, koleso to vyhrál před časem, soupeř se vzdal, došla mu fíza de facto a odmával to, takže takzvaným TKO, jestli to můžu říct, v rámci poštařové bitvy vyhrál koleso. Je nějaký takovýhle bizár, když to řeknu, který tě jako nejvíc láká ho tady implementovat, tady ho ukázat? Co si třeba viděl v zahraničí? To, co nás napadalo jako první, tak byly právě ty zápasy 2-2, teďka 2-1, což je taky zajímavé. Pak se můžeme bavit o tom, že 3-3, 4-4, to už jakoby se dá přemýšlet. Ale upřímně, teď mě nenapadá nic. My vždycky sedneme, koukneme na to, co je v trendech, nebo co prostě frčí tou dobou a v rámci nějaké někdy i vtipné a uvolněné debaty vymyslíme prostě nějakou něco nového. Telefonní budku jsem viděl. Třeba. Viděl jsem, to se mi úplně nelíbí, to je takové zvláštní. Proč zrovna v budce, viď? Proč v budce, proč a taky, nevím, to se mi nelíbí. Když se pustíte do něčeho takového, ty jsi říkal třeba v té Kanadě, že tam fungují MMA profíci, že vám do toho jdou. Není to degradující, vlastně není to, jako bych pustil do amatérského fotbalu, prostě s klukama hrát nějaký okres, frajera, který hraje Premier League, nebylo by to... Ale pokud oni nehrajou ten stejný sport, ten profík tam jde dělat polštáře, a teď ani nevím, jestli vyhrál ten zápas, protože... To jo, takhle, profík on šel dělat do polštářové bitvy. Ano, o to šlo. A máte v pravidle, že se vám do toho nesmí přihlásit, nebo že si sami ohlídáte, aby tam nešel nikdo, kdo bojuje profi. Nepustíte ho do toho? Do normální bitvy. Pustíme ho do normální bitvy pouze s někým, kdo je na jeho úrovni, kdo má ty dovednosti. Snažíme se to hlídat, v našem zájmu je, a ty zápasy jsou vyrovnané, a jsou zajímavé, atraktivní, takže se nestane to, že tam přijde Leo Brichta a vyzve nějakého TikTokera, který trénuje třeba měsíc, to se nemůže stát. Jaký je zájem fanoušků? Vy jste spustili ten první turnaj, tak tam šli asi kamarádi, předpokládám příbuzní a prostě lidi okolo, kterým jste to řekli. Mm-hmm. Jaký je to dneska? Jaký to bylo třeba na tom druhém eventu? Zájem je enormní a ještě víc narostl mezi právě druhým a tímto třetím gala večerem, protože druhý se povedl náramně, byl nádherný, byl skvělý. Diváci, fanoušci se hrozně bavili, atmosféra byla elektrizující. Fakt já jsem měl několikrát během toho večera husí kůži a to já tam jakoby v tom dění jsem prostě. Takže věřím, že diváci si to moc užili a takovým tím organickým způsobem, že si to mezi sebou šuškali a vyprávěli, jak to bylo skvěle, tak vznikl opravdu obrovský zájem a dokládá to taky to, že jsme ten třetí gala večer, který proběhne za necelý týden v sobotu, vyprodali za 3 týdny. Jak na vás kouká MMA? Nepřetahujete jim fanoušky? Myslím si, že ne, naopak právě ten trend může být opačný, že ti fanoušci nebo sledující těch youtuberů, influencerů a zpěváků, kteří doposavat třeba MMA nebo obecně sport nesledovali, tak se o to začínají zajímat, začíná je to bavit a můžou začít sledovat třeba i ty profi organizace. Kolik za takovýmhle turnajem stojí lidí? Kolik se mám představit, že takovýhle turnaj organizuje lidí? Seš na to sám? To asi ne. Nejsem, ale je nás více samozřejmě, ale pořád málo. Mám toho až moc na sebe a někdy to nestíhám a dělám pak, dneska jsem odpoledne dělal 5 věcí najednou a pak jsem si všiml, že už musíme tady za tebou. Takže to je, teď je to těžké, skládáme ten tým teprv, učíme se to, ale ono, to jádro toho Clash of the Stars tvoří asi nějakých, dejme tomu, do 10 lidí. Plus tam jsou samozřejmě externí firmy, které nám dělají osvětlení, které nám dělají ty kamery, ochránku a tak dále. Celkově to je okolo 100 lidí, kteří na tom gala večeru fungují, ale samozřejmě to jádro tvoří asi 10 lidí pouze, což je hrozně málo a musíme to rozšířit, ten tým. Předpokládám, když teď vlastně v sobotu 29. máte třetí event, ty už musíš mít hlavě čtvrtý, ne? Máme. Plánujeme ho na jaro příštího roku. Jak dlouho právě? Mě by zajímalo, jak dlouho to připravuješ takovou věc. No zatím jsme teda, letos děláme třetí gala večer a zatím to vypadá, že bychom mohli v tom tempu pokračovat i příští rok. To znamená, to vychází na ty 4 měsíce příprav na jeden gala večer. Výhledově chceme zrychlit, rádi bychom dělali
čtyři gala večery ročně, ale zatím to vypadá, že příští rok asi budeme ještě na těch třech. Ono potom ty závodníci jsou různě tak jako dobití, ty zápasníci, kteří se toho účastní. Je možný vůbec, že by se ti do 3 měsíců, třeba do 4 měsíců vrátili zpátky? Je to možné, například Filip Grzna, který zápasí v hlavním zápase, tak zápasil na všech gala večerech. To znamená na jedničce, dvojce i trojce teďka a řešíme s ním už i čtyřku. Takže on je ready, on zápasí pořád, trénuje pořád a ono, to MMA vypadá hrozně jakoby strašlivě a nebezpečně. Je nebezpečné, ale většinou po těch zápasech se nic těm borcům až tak vážného nestává. Většina, drtivá většina těch vážných zranění, které přichází během tréninku, ne v tom zápase. Na to jsem se chtěl zeptat, protože když to vstávám na jakýkoliv jiný sport, tak vlastně když se amatér pustí do toho, že začne dělat něco, to, co dělají profíci, tak to máš natažený sval, tamhle nějaký úpon a tak dále. Sleduješ to opotřebení tady na těch poloamatérech, poloprofesionálech, amatérech větší? Nevím, jestli větší, ale sleduju. Samozřejmě těch zranění a toho opotřebení tam je, něco tam je. Oni netrénují tak tvrdě a tak... A furt chodí do práce. Ano, přesně tak. Netrénují až tak moc jako ti profíci, ale samozřejmě jejich těla na to nejsou zvyklá, na tu zátěž. Ale tím, že já mám nějaké zkušenosti s tím tréninkem, s bojováním a se sportem, tak jsem jim schopný poradit a oni mi věří. Oni ví, že nevařím z vody. Podívají se mi na Instagram a vidí, že prostě nekecám a že mám tu minulost, jakou mám a jsem schopný jim poradit a radím jim a myslím si, že zatím na tom funguje dobře. Nějaká zranění se objevují, to se objeví vždycky, ale zatím jsme schopni to řešit, nahrazovat a ty zápasy doručovat tak, jak jsme slíbili. Je to, máš i pro ty zápasníky atraktivní třeba vzít si na tohle takovýhle event, prostě 14 dní volno, chystat se na to nějakou dobu, prostě s tomu věnovat a je to pro ně třeba i finančně lukrativní a zajímavý prostě podřídit všechno tomu eventu? To se nedá říct paušálně pro všechny, protože každý má ty svoje životní podmínky nějaké jiné a taky má finanční podmínky u nás jiné. Jasně. Každý je široké spektrum prostě toho, kolik za to dostávají. A taky je široké spektrum toho, kolik ti lidi vydělávají ve svém osobním životě. Takže někomu se to nemusí vyplatit, ale někomu může. Ale řekl bych, že většina z nich to bere hodně vážně, že většina z nich opravdu podřizuje ten svůj životní režim na těch pár týdnů těm přípravám, protože je to pro ně fakt velká novinka. Většina z nich dokonce ani nejsou sportovci, oni začínají od píky úplně se hýbat, takže tam často dochází k tomu, že prvně začínají běhat, pak nějaké fitko a pak až se to překlene k těm bojovým sportům. Ty jsi mi říkal, že vlastně MMA pro vás není vlastně konkurence, že to nebereš jako konkurenci, ale řekni mi, je možný vlastně, že někdo, kdo tady začne u vás na té amatérské úrovni, pak dostane do MMA? Já si to hrozně přeju. Já bych si to přál a doufám, že se to stane, protože ti kluci, někteří jsou talentovaní, i holky jsou talentované a mají ten drive, někteří z nich, a makají a moc bych jim přál. A někteří to avizují taky, že by rádi v té kariéře pokračovali a vylepšovali ty svoje dovednosti, protože je to chytlo, ten sport. A přál bych jim, aby to dotáhli co nejdál, aby si to zkusili třeba v oktagonu a s nějakým profíkem. Vyzkoušeli si to a zažili i ten pocit toho, nechci říct opravdového fajtu, protože opravdové fajty jsou i u nás, ale toho profi fajtu. Pozice bývalého profesionálního závodníka, zápasníka. Jak na to koukáš z toho pohledu, že vlastně teď se do toho pouští amatéři? Když ještě bojují jako třeba Bayer a tak dále, tak jasně. Ale když pak dojde nějaký bizár, typu polštářová bitva, nedegraduje to ten sport, nedegraduje to MMA, že prostě to, že si z toho děláte v úzovkách legraci tady na té úrovni beru. Nekoukají takhle třeba i na vás ty kluci, co opravdu se věnují MMA? Ne, ti bojovníci, ti profíci, které já znám, tak vesměs mi napadá pouze jeden bojovník, Patrick Kinzel, který nás osuzuje a nemá rád náš projekt, ale jinak nevybavím si ani jednoho, který by nás nějakým způsobem hejtil. No, já jsem chtěl říct nějaké české slovo, ale ať je hejtil. Ale jinak moji kamarádi, všichni, které jsem poznal během Octagon výzvy a všech těch mojich zápasů v rámci Octagonu, tak mi píšou a že to baví, že to podporují. Samozřejmě každý rozumný člověk musí chápat rozdíl mezi profi sportem a těmi našimi bojovníky. U nás je to samozřejmě o sportu taky, ale hodně o té show, o tom, že už ti lidi mají nějaký zájem o tu svou osobu, že mají nějakou fanoškovskou základnu a jdou si vyzkoušet něco, co v životě nedělali. Není to o tom, že pokud chci vidět kvalitní a světové MMA, tak se budu dívat na Clash of the Stars. Pokud chci vidět kvalitní MMA, tak se kouknu na UFC,
na oktagon, na profi fightery. U nás jde o tu zábavu, o tu show a o to podívat se na to, jak se s tím poperou právě amatéři. No a když se ti do toho přihlásí youtubeři, dejme tomu osobnosti nějaký z showbiznisu a tak dále, nehodí si na vás triko? Nechtějí si spíš jako ukázat sami, udělat si self-PR a prostě není to o tom, sice dostanou potlamně, ale prostě budu vidět? Může být. Ta motivace u různých lidí různá. Hmm. Pro někoho to jsou peníze, pro někoho to je ten sportovní zážitek, pro někoho je to právě možnost se zviditelnit. A různé další, ale to jsou takové tři asi hlavní aspekty, které ti lidi řeší. A takže ta motivace je různá u různých bojovníků. Jaký je váš cíl? Přeci jenom vyprodali jste teďku Královku. Koukáte třeba tamhle na O2 Arenu do Libně? Koukáme, určitě rádi bychom, nebo to je takový můj sen, nebo jeden z cílů, kam bychom se rádi dostali. Takže, ale jsme nohama na zemi, samozřejmě jdeme po krůčcích, takže další gala večer bychom chtěli o něco zvětšit a O2 Arenu si necháváme výhledově někdy do budoucna. Říkal jsi, na první event si strávil několik dní obvoláváním a kontaktováním případných zápasníků. Je to dneska tak, že ty už jenom sedíš a otvíráš maily, kdy se ti hlásí sami? V podstatě ano, je to tak. Samozřejmě i iniciativa jde často z naší strany, hlavně u těch velkých zajímavých youtuberů a influencerů a osobností, protože ti se jen tak sami nepřihlásí, ale naopak aspoň máme teda široké podhoubí těch nebo širokou databázi těch bojovníků, kteří by se mohli dostat na tu nižší část té karty, těch méně známých influencerů, nebo to ani nemusí být influenceri, to může být jakákoliv zajímavá osobnost, která prostě přitáhne pozornost a která si to chce vyzkoušet. Tak takový lidi u nás můžou bojovat a těch je opravdu už jsou stovky, možná tisíce. A už máš nějakou takovouhle osobnost předjednanou, třeba pozvit třeba na třetí event, ale můžeš i třeba dál někoho, koho usiluješ? Máme v Merku spoustu zajímavých lidí. Řekni nějaký jméno. A to právě se to trošku zdráhám, protože to jsou všechno takové diskrétní věci, ale budu hodný a něco ti řeknu. Myslím si, že není tajemstvím, že se náš projekt líbí Kazmovi. A Kazma si líbí nám, víme, že sportuje a myslím, že by se k nám hodil a že to jednou spolu domluvíme. Třetí event. Na koho na tenhle gala večer bys pozval? Na koho by si doporučil, aby se přišli lidi podívat, že je plno, dobře, jak podívali. Jo, na koho, jako na který z těch zápasů, jo? Tak samozřejmě, hlavní zápas, ten by měl být vždycky to třešničko na dortu každého gala večera a zatím se na to daří, protože zápas psychopata Bejra a Filipa Grznára, to je extrémně vyhrocená situace, osobní záležitost, několikaletý spor, který se konečně do určité míry vyřeší v té kleci, protože přece jenom nečekám, že si kluci podají ruce po zápase, i když to dopadne jakkoliv, tak na to se hrozně těším a těší se na to celá republika, protože spousta lidí je sleduje už jako spoustu let a ví, že to je osobní, takže to je velmi zajímavý zápas. A pokud bych měl vybrat ještě někoho z té nižší nebo z ostatních zápasů, tak Carlos Benda a Jaroslav Kotlar alias Kotlar Security. To je zápas, který měl být původně na prelims, na té první polovině karty, ale na základě rozhovorů, tiskovek a toho zájmu o ten zápas jsme ho posunuli výš na hlavní kartu, protože opravdu kluci, ačkoliv se předtím neznali, tak si nesedli prostě, každý má úplně jiný pohled na svět a na těch tiskovkách a v těch podcastech, rozhovorech do sebe prostě šijou a Jarda Kotlar je vyloženě vytočený jako na A chce si to s Carlosem vyřídit v té kleci. Takže, a jsou to oba dva velcí kluci, jsou to těžké váhy, takže na to se těším taky velmi. Ty jsi to tady zmínil, vy vlastně pořádáte ještě před každým takovýmhle gala večerem ty tiskové konference a různý setkání, které se občas vrtnou, k tomu se třeba dostaneme, ale co všechno vlastně tady obsahuje to, že ne já, ale dejme tomu někdo na mém místě, by šel zápasit, tak co všechno ho čeká? Čeká ho samozřejmě dřina na tréninku, ale tak s tím se počítá, to jasné, ale jak říkáš správně, spoustu různých rozhovorů, natáčení, tiskových konferencí. To mají ve smlouvách? To mají ve smlouvách, ano, tím se musí řídit a tam na ty časy a na ty místa musí dorazit. A samozřejmě čeká taky tlak z okolí, protože ti bojovníci, i když někteří už z nich už jsou známí, tak přece jenom ta naše platforma, ten zájem ještě
multiplikuje, prostě těch očí je najednou mnohem víc, které na ty lidi koukají, a hlavně ten tlak je úplně jiný. Je to pro ně něco nového. Chystají se na zápas s někým, kdo se taky chystá, kdo se prostě připravuje, trénuje, a vzniká tam nervozita, tlak, někdy pochybnosti, takže s tím je třeba počítat a být v hlavě silný, protože ti bojovníci, profíci, ale i amatéři hodně pracují právě i s tou mentální stránkou té přípravy a toho stavu svého tělesného. No a pak se třeba občas ta tisková konference zvrtne, jakože třeba potlamně dostaneš i ty. Včera se mi to zrovna stalo, nedostal se naštěstí úplně potlamně, Aleš Kub byl tam se mnou, Aleš celkem pěkně, já jsem byl uvolněný, já jsem se zrovna koukal na druhou stranu. A to nebylo domluvený, ne, přísaháš? Ne, přísahám samozřejmě, on věděli jsme, že on je divočák, že tam asi něco jako nastane, ale čekali jsme samozřejmě, že to bude spíš směřováno směrem k Filipovi. Proto vždycky, když je na pódiu Aleš a Filip, tak je tam dvakrát tolik ochranky. Nejsou tam pouze dva sekuritáci, ale byli tam čtyři. Byli ale od nás nějakých 4-5 metrů. A když jsem vlastně, ono to mělo poslupnost takovou, že Filip vyčetl Alešovi to, že to na tom předešlém rozhovoru o pár dnů dřív nevydržel a po 10 minutách, po 5 minutách de facto tam vybuchl, napadl ho a ochranka ho vyvedla. Filip mu to vyčetl, já jsem se přidal k Filipovi, protože jsme to předtím řešili s Alešem, že bude tentokrát v pohodě a že to vydrží, tak jsem podpořil Filipa v jeho výtce a Aleš to neunesl a napadil mě, začal se mnou škubat. Já jsem naštěstí se jako zpevnil, zatnul a nějak jsem se mu vysmekl a po chvilce tam dorazila sekuritka a zachránila mě de facto. On nevypadá úplně na tvojí váhu kategorii, viď? Ne, to nevypadá, je mnohem větší, těžší, cítil jsem tu sílu, když jsem mu škubal, tak jsem jako tam lítal jak papír, dokud jsem se trošku nespevnil. Takže to byl fičák. Ty jsi říkal sekuritka, to znamená, jaký máte problém třeba sehnat ono na tohle? Já když vycházím z toho, co vidím na fotbalových, hokejových stadionech, tak vím, kdo tu sekuritku dělá. To jsou většinou pár chlapů, který opravdu mají ramena, ale jinak jsou to důchodci, lidé, kteří si přivydělávají. Jak vy scháníte někoho, kdo je schopný odtrhnout Aleše Bejra od někoho dalšího? Se sekuritkou nemáme problém. Od druhého gala večera spolupracuji s Honzou Fáčkem. To je tady známá osobnost, myslím si, v Praze, který nám právě zajišťuje sekuritáky i na gala večery, i na konkrétně na tiskovky a tak dále. A musím říct, že spolupráce je perfektní, má velké chlapy, ale i rozumné a inteligentní, prostě s každým, když se domluvíme, tak to funguje tak, jak má. Takže sekuritáky máme perfektní, velké a statné. Ale srozuměné s tím, že se vlastně nestarají o publikum tolik, jako že musí dělat i to, že se starají o ring. Jich tam je samozřejmě víc. Oni, pokud se bavíme o tom gala večeru, tak my tam máme přes 30 sekuritáků. Někteří jsou na vchodu, někteří jsou u schodiště, někteří jsou na tribunách a velká část z nich je potom kolem klece taky. Dostaneme se teď k tomu třetímu gala večeru, který bude v sobotu 29. o 19. hodin na Královce. Došlo k mnoha změnám, nebo k několika změnám. Bereš to tak, že, nebo takhle, vy víte, že ty lidi opravdu jsou zranění, jsou nemocní, nebo mají prostě nějaký zdravotní handicap, nebo prostě to nejde. A nebo si myslíš, že třeba tam může být i to, že někdo se vycukal a radši do toho nejde? Když máme pochybnost o tom, že třeba to zranění nebo ten důvod je vážný a podezříváme toho člověka z toho, že se právě vycukal, tak si necháváme samozřejmě poslat zdravotní zprávu. Protože každý z nich má smlouvu, na základě smlouvy má nějaké povinnosti. A jednou z těch povinností je právě doložit na vyžádání nás, vyžádání organizace, právě nějakou tu lékařskou zprávu. Takže zatím se nestalo, že bychom někoho načapali, že by třeba tu zprávu neměl a že si vymýšlí. Takže tak. Tentokrát máme tři změny. Bohužel některé z nich na poslední chvíli. Ještě včera před tiskovkou, de facto 20 minut před tiskovkou, jsme si dohodli náhradníci za X Holakis, která se zranila, nebo nezranila, ale má zdravotní potíže. Takže někdy je to fakt perné. Já, kdykoliv mi volá někdo si bojovníků, tak mi začíná bušit srdce, co se děje, ale většinou to je v pohodě. Ale jo, zranění prostě k té hře patří a je třeba s tím počítat a nesesypat se z toho, naopak to řešit. Ty samozřejmě máš přehled o výkonnosti, formě a možných adeptech na úspěch v těch jednotlivých zápasech. Já s tou projedu třeba 6 vybraných a zkusíš nám třeba i podhalit, protože fanoušci vlastně si můžou přes Fortunu vsadit, což je vlastně jediná společnost, která je partnerem Clash of the Stars. Ano, naší oficiální sázkovou kanceláří. Tak komu by si věřil v souboji Nenia Kid Aven?
To je zajímavý souboj, protože velkou část toho proma, té přípravy Kid, nebo Nanny Tile, Nanny je rapper, Kid Ivan je TikToker, influencer. Jsou to bývalí kamarádi, tento jejich kamarádský nějaký vztah už ale skončil, jsou teďka na nože. Ani nevím přesně proč, ale jsou. A Kid Ivan vzal tu přípravu hodně vážně. Já se s ním stýkám často, jsme v kontaktu často a vím, že je hodně poctivý prostě v té přípravě a maká. Naopak u Nannyho jsme dlouhou dobu sledovali pouze to, že na to kašle, že tam jde prostě tak, jako kdyby se popral na ulici, bez přípravy, bez ničeho. Naopak avizoval, že party a ten raperský život ho doprovází dál. Takže jsme z toho měli trošku obavy. Odrazilo se to na kurzech. Největším favoritem vlastně byl dlouhodobu z celé karty byl právě Kid Ivan. Naopak největším outsiderem byl Nanny, jeho soupeř. Včera ale Nanny přišel s tím, že odhalil karty a že to bylo pouze jakoby takové šálení soupeře. Divadlo. Aby ho Kid Ivan podcenil. Což se myslím, že se nestalo, Kid Ivan makal celou dobu na 100%, ale Nanny to takhle prezentoval, ale včera teda se přiznal, že maká, že trénuje a že ve formě bude a že jde vyhrát. Okamžitě se to projevilo na sázkách, my jsme hned koukali na kurzy a kurz na něho spadl o dost. Přesto bych ale stále já typoval jako lehkého favorita Ivana, Kida Ivana. Už jenom proto, že vím, že trénuje delší dobu, začal trénovat ještě předtím, než jsme se na zápase domluvili a je sportovec a myslím si, že má o něco možná lepší kondici. Tomáš, mě ještě napadla jedna otázka, na kterou si musím zeptat. Když vlastně si teď říkal, že kluci mezi sebou něco měli, nějaký sport tam byl, teď už, nebo dřív byli kamarádi, teď je tam nějaký sport. Když je obvoláváš, nebo dáváte dohromady ty zápasy, vědí, kdo proti komu jde, nebo jaký je klíč pro vás na ty zápasy? Vědí, samozřejmě, my to s každým z nich řešíme, ptáme se třeba, s kým by chtěli zápasit, nebo jestli je napadá někdo konkrétní, takže to je taková ta první otázka. A pokud někdo konkrétní takový není, tak jim dáváme na výběr my. A rozhodujete se jak, jestli dáte na výběr Nannymu nebo Kid Ivanovi? Třeba v tomhle případě, ale jako beru to obecně. Tak u nás jde o to, aby samozřejmě váhová kategorie, to je to primární, co řešíme. Samozřejmě taky zkušenosti, když víme, že někdo má zápas třeba u nás už, tak ho úplně asi nedáme s někým, kdo ještě nikdy ani netrénoval. Nebo nesportoval v podstatě ani, ale taky řešíme například to, kdo co dělá. Jestli je to TikToker, YouTuber, rapper, herec, zpěvák, cokoliv, sekuriťák. Řešíme i toto, protože ty zápasy musí být i zajímavé, musí mít nějaký příběh, kontext nebo něco navíc, takže těch aspektů, které řešíme, je víc. Samozřejmě, potom, když přijde na řadu zranění nebo někdo se zraní, tak už spoustu těch věcí jakoby je nepodstatných a řešíme primárně prostě váhu a nějakou formu. Tam už je víceméně pak jedno, jestli to TikToker, musíme ten zápas nějak zalepit a bereme v podstatě, co je. Co je, jasně. Tak jdeme dál. NG a Havlíková. Ty jsi vlastně říkal, NG je dodatečně. NG je novinka. S NG právě jsme se na zápase dohodli včera 20 minut před tiskovkou. A klobouk dolů, protože to bere de facto bez přípravy. Týden do zápasu vzala zápas. Jako ze sucha nebo nějaký? Ze sucha. Ona jako sportuje nějak málo, jako tak nějak rekreačně, ale jsou to myslím si jednotky nějakých tréninků měsíčně, s tím, že to ani nejsou tréninky bojových sportů. Ona jakoby chodí do fitka a stará se o své tělo, je to krásná žena, takže sportuje, ale přípravu na zápas měla před dvojkou, tam měla celou přípravu. Zápas dopadl remízou, ale byl to krásný zápas, hrozně fyzicky náročný a prošla si opravdu peklem, šála si na dno, což je velká jakoby výhoda nebo benefit toho bojovníka, když už si tím jedno projde, protože ví, co ho čeká a myslím si, že jen tak nic horšího jí v té kleci nepotká, protože opravdu ten zápas na dvojce byl náročný, byl extrémně náročný a vydržela to. Ví, že to přežila a že prostě jede dál. Samozřejmě netrénovala, její soupeřka Klára naopak makala, chodila do primátu, tam, kde trénuje například David Kozma, takže měla kvalitní trenéry a makala poctivě. Fakt musím uznat, že mě překvapila. Koukal jsem na její sociální sítě a těch tréninků byly týdně prostě jakoby spousta, takže ve formě by měla být lepší. Ale chce bych ji taky favorizoval. Právě kvůli té kondici a kvůli toho vyzápasení a toho mindsetu, protože ona je na ten zápas nastavená už 2 měsíce. Sice na jinou soupeřku, která bohužel nenastoupí, ale přece na ten zápas je připravená a NG to bere prostě na poslední chvíli. Což může být nevýhoda, naopak to může být i výhoda, protože třeba se nestresuje tolik, záleží, každý se s ním popere jinak, ale lehce bych favorizoval Kláru
Na základě té výhody, té přípravy, další přípravy. Luktum a Olchič. To je skvělý zápas. Na to se taky velmi těším, protože to jsou kluci, kteří jsou oba dva opravdu talentovaní sportovci. Luktum měl zápas na první gale večeru. Je to vysoký borec, má téměř 2 metry a má opravdu talent na box a na pohyb. Hezky se hýbe ze strany na stranu, boxuje, má dlouhé končetiny, hezky kope a má dobrou obranu proti takedownům. Což naopak, takedowny a práce a boj na zemi je doménou Olchiče. Olchič, i když je youtuber, tak dlouhé roky jako dítě trénoval judo. A má takový nižší podsaditý, má takový silný base, silný střed těla a netají se tím, že ten zápas se bude snažit dostat na zem. Takže a kluci opravdu oba dva makali na 100%. Řekl bych, že co se týče příprav, tak je to jeden z nejvyrovnanějších zápasů, že tihle dva makali opravdu kvalitně a poctivě, měli kolem sebe kvalitní tým a kvalitní přípravu. Oba dva hubli, museli hubnout nějakých 6-7 kg do té své váhy, což není málo. A naopak v té formě jim to pomáhá, protože jsou teďka jakoby rychlejší, nemají v sobě tolik tuku, tolik vody a to tělo je tvrdší a hybitější. A oba dva tu váhu mají téměř hotovou, takže perfektní. A tady bych to viděl opravdu pade na pade, protože každý má nějakou jinou cestu k vítězství a bude to o tom, komu se podaří tu svou cestu prosadit. Takže strategie, normální taktický plán, každý má svůj a teď jde o to, kdo přebije. Ano, teď jde o to, kde se toho plánu bude držet taky. Ne každý se toho jako udrží v zápase a zrovna u nich dvou si myslím, že se toho budou držet, že to vyplyne z těch jejich tělesných proporcí a z toho, co kdo umí. Takže tam si myslím, že bude jasně vidět to, že Olchič bude se snažit zkracovat, chytit Luktumu kolem pasu nebo za nohu, nějak dostat na zem a bojovat na zemi, tam ho uškrtit, udusit nebo ho ground and pound ubít. A naopak Luktuma se bude snažit hýbat ze strany na stranu, bránit ty takedowny, boxovat a rozhodnout v postoji. Napadá mi, když jsme měli Jirku Procházku, ten má samozřejmě trenéry, se kterými spolupracuje a nějak tady ty taktické plány dávají dohromady. Jak jsou na tom tadyhle amatéři a poloprofesionálové? Mají někoho nebo jedou na vlastní? Mají. Většina z nich navštěvuje normálně profi gymy. Ty nejznámější tady po Praze, ale i v Ostravě a všude možně v Brně. Takže netrénují sami. Někteří z nich trénují sami. Většinu přípravy prostě bouchají do pytle, ale to si myslím, že samozřejmě není ta cesta. Je třeba mít kolem sebe někoho, kdo tomu rozumí a kdo aspoň nějaký lehký, nějaký základní plán tomu zápasníkovi nastíní. Protože když ten člověk jde jenom tak, tak není jiná možnost, než že bude překvapený tím, co se bude dít. A když člověk má nějaký plán a ví, čeho se má držet a kam má směřovat to dění v té kleci, tak je to vždycky lepší. Dobře, ale připraví mě trenér v gymu, mě dokáže připravit třeba na Olchiče, dokáže mě připravit na tohle, nebo to musí ten zápasník samozřejmě udělat sám? Musí, to je o tom si to dobře vysvětlit, dobře popsat toho soupeře, nastudovat ho, kouknout na něho, což je zase u nás těžší, protože ti profici mají většinou nějakou tu historii. Profici, přesně to jsem ti chtěl říct, profici, ano. Víš, na co se kouká, zhledat do jejich předchozí zápasy. Koukneš na 5-6 zápasů, vidíš, co dělá, jak se hýbe a jak reaguje. Ale youtuber, který se ti chystá někde sám. Tak si podíváš na videoklip, co dělá, jak zpívá třeba, ale z toho nevydedukuješ, jak bojuje, že? Takže je to tak, je to o to těžší, ale kvalitní trenér je schopný vytáhnout i de facto z fotek nebo z toho, jak člověk se hýbe a působí na tiskovce nějaké informace. Vysoký, nízký, přesně tak. Jo, pohyb a taky třeba nějaké energie, jaká z toho člověka jde. Takže dá se s tím pracovat, je třeba ale jakoby se o tom bavit, mluvit a i z toho svého svěřence získat co nejvíce informací, co mu sedí, co mu nesedí, z čeho má obavy, v čem si naopak věří a podle toho poskládat ten plán a to dění naplánovat podle tady toho. Dalším tahákem třetího gala večeru je souboj Gabena s Křižanem. Bereš to tak? Beru to tak, protože Križan, Tomáš Križan alias Dynamo alias Naked Bananas, on má ano, protože je to youtuber, známá osobnost ze Slovenska a je to první Slovák právě v Clash of the Stars a jsem hrozně rád, že je to zrovna on, protože já ho sleduju, anebo obecně tu jejich skupinu Naked Bananas, která se skládá ze 3 minimálně youtuberů. Já je mám rád, jsou vtipní a ten humor jejich mi prostě sedí a jsem rád, že zrovna on je ten první, kdo u nás bude bojovat. Měl původně bojovat proti raperovi Verčetimu, který už u nás bojoval na jedničce s Datlem v hlavní zápase. Tehdy prohrál, ale udělal skvělý výkon. Bohužel se ale zranil taky a tři týdny do zápasu ho nahradil Gaben, který bojoval na minulém gala večeru.
a v roli velkého, možná největšího outsidera z celého gala večera vyhrál. Uškrtil svého soupeře, rapera Elboje, předvedl skvělý výkon a chopil se šance a vzal zápas ne úplně na poslední chvíli, ale 3 týdny do zápasu, takže má tu přípravu krátkou. On je ale zrovna případ toho, například toho, kdy borec trénuje kontinuálně. On je dlouhou dobu, nebo celý život sportuje, cvičí, má rád fitko a činky, je to na něm vidět, a před druhým gala večerem musel, jak on říká, bohužel fitko omezit a začít se více válet po žiněnce a trénovat. Těšil se na to, až po zápase zase bude cvičit a se trošku napumpuje, ale zůstal u těch tréninků MMA. Netrénoval samozřejmě každý den, chodí do práce, točí kontent na sítě, takže toho času nemá tolik, ale pravidelně trénoval, každý týden si nějaký trénink dal a proto si věřil na to, to vzít na poslední chvíli. A myslím si, že to bude skvělý zápas, protože i Gabon, i Tomáš Kryžan jsou sportovci, jsou talentovaní a jsou sebevědomí. Včera jsem to viděl na jejich stardownu, to sebevědomí z nich čišilo s obou. Ani z jedné strany jsem necítil nějakou nervozitu nebo pochybnosti a bude to... Myslím si, že tohle a taky právě Ouchič s Luktumou můžou být vrcholy toho gala večera, co se týče té sportovní stránky. No a já ti pak nabídnu ještě další 2 zápasy. A co třeba Carlos Benda s Kotlárem? To je možná jako ještě víc, ne? To je víc, tam je otázka, jak to bude probíhat a jak dlouhé to bude, protože Carlos nebo Jarda Kotlár avizuje, že to bude rychlý a tvrdý a že to bude ve stylu, že ho prostě vystřelí z těch bod a spoustu dalších hlášek. Jarda je vtipný a proto jsme ho taky do Clash of the Stars vzali, protože je zajímavý, charismatický a pouta pozornost. Je to sekuriťák, má za sebou spoustu rvaček i venku na ulici a je to kus chlapa. Viděl jsem ho boxovat a má ránu, neskutečnou ránu, jako nechtěl bych to dostat. Druhá věc je, že tu ránu musí trefit. A Carlos Benda naopak je vidět, že i když je to kulturista a má malé zkušenosti s bojovými sporty, tak má jasný plán. Zase netají se tím, že nebude se s Jardou chtít přebíjet v postoji, že to bude se chtít dostat, že to bude chtít dostat na zem ten souboj. Takže je otázka, komu se to zase podaří a jak dlouho to bude trvat, protože dá se předpokládat, že čím delší to bude, tím větší šanci na výhru má Carlos Benda. No a pak teda ten hlavní ozdoba toho večera. Filip Grznár proti Aleši Bejrovi. Ano, to je síla, na to se těším velmi. Je to bohužel, za mě bohužel v Thai boxu, není to v MMA. To byla podmínka Aleše Bejra. Aleš Bejr chtěl jít v postoji. Na druhou stranu mu to samozřejmě jakoby rozumím tomu, protože že Grznár je v tom MMA hodně zkušený a ta jeho doména je právě na zemi a je vyzápasený. Poslední rok je to spíše bojovník než kulturista. To znamená, že zápasu měl X a je v tom zápasovém a tréninkovém tempu. Naopak Aleš naskočil do tréninku bojových sportů zase teďka, před 2 měsíci nebo před 3. A takže chápu, že nechtěl do toho MMA a chtěl to udržet v postoji. Což je při těch jejich proporcích, kdy on je vyšší než je Filip, o dost vyšší, může být výhoda právě ten postoj. Nějaký klinč, nějaké koleno by tam mohlo sednout, takže tam to vidím. Pada na pada je možná špatný tip, možná bych hlavně favorizoval Filipa Grznára na základě právě té vyzápasenosti a té tvrdosti právě z těch posledních let, ale tím, že je to v postoji, a ta výšková převaha na straně Aleše Bejra, tak proto pro mě není ještě větším favoritem Filip a vidím to tak 60-40 pro Filipa. U Aleše Bejra, je to divadlo, nebo on je tak fakt takový? Když vemu ty ataky na tebe, na tiskovce předtím, jak vlítnul do klece, ano. Když tam Filip vlastně vyhrál? Ono... Je to těžké říct, protože když do té klece vletěl, tak domluvené to bylo tak, že když tam budu já uvnitř dělat pozápasový rozhovor s Filipem, ptát se ho na ty pocity po výhře a tak dále, takže on tam teda vtrhne, vytrhne mi mikrofon a začne Filipa vyzývat, urážet a uděláme takovou show a že takhle vypromujeme jejich další zápas. Jenomže on to nevydržel, on do něho skočil ještě před tím rozhovorem, zdá se mi, ještě jsem ani ten rozhovor nevedl. Já už jsem tam byl, ano, my už jsme tam jako se chystali na to, že se vyhlásí ten vítěz a že teda za pár minut tam Aleš jako přiběhne. A on to nevydržel, přešlapoval jako vlk před tou kleci a pak tam naběhl, sundal takhle ještě naši ringer, Táňu, takhle odžduchl, tam a potom dokonce modřinu na ruce, napadl Aleše, skočil na něho a vznikla mela. A takže jak to, jestli to hraje nebo ne, myslím si, že
Myslím si, že ne, že on je spíš takový přepínák. S ním se dá domluvit relativně normálně. Jde z něho taková zvláštní energie, on na mě jako čumí takhle zblízka prostě a já vždycky jako tak koukám a jsem takový jako ve střehu. Ale když se domluvíme, tak to do určité míry splní. Ty domluvy. Je na těch místech, kde má být, dorazí, točíme to, co chceme, ale stačí jeden moment nějaký, který ho vytočí nebo který mu nesedí a on prostě přepíná o 180 stupňů a z těch natáčení odjíždí, nechce se s námi bavit. Dokonce, když jsme s ním točili den s Bejrem, tak jsme ho hodinu přemlouvali, abychom to vůbec točili, protože jsme byli domluveni, že budeme točit, ale ten den prostě pršelo, nechtělo se mu a hodinu jsme stali venku na dešti a čekali, až se prostě nějak uklidní a pustí nás s ním domů. Takže je to s ním hrozně náročné. Ale tak, jak jsem říkal včera na mém Instagramu, je to daň. Je to daň, kterou musím zaplatit za to, že jsem se prostě rozhodl dělat takový biznis a spolupracovat s psychopatem. Doslova. Doslova psychopatem. Když tady to všechno děláš, máš čas taky z tohohle vypnout? Moc ne. Poslední týdny moc ne. Já jsem na telefonu a v tom dění opravdu pořád a musím vypnout, protože už cítím únavu psychickou. Takže moc ne. Pomáhá mi o to hodně právě trénink, protože když jsem na tréninku a trénuju, tak i kdybych chtěl, tak nemůžu myslet na nic jiného. Když prostě stojím proti chlapovi a spárujeme a boxujeme, tak pokud mi v hlavě proběhne nějaký e-mail, tak dostanu ránu, že jo. Takže to jsou fakt 2 hodiny, kdy vypouštím a to je skvělé. Pak jsem unavený a dobře se mi spí, takže to je super, ale často se prostě budím v noci, že si vzpomenu na něco, co prostě třeba vyřídit, takže je to náročné, ale těším se, po gala večeru si tam dovču, zaletím si někam k moři a trošku spočnu. Tomáš, jak se ten gala večer povede, jestli chceš ještě pozvat diváky, tak jim to určitě řekni, protože na sítích Fortuny je zase další dosah mimo Clash of the Stars komunitu. Super, tak já tobě děkuju taky za rozhovor a samozřejmě diváky zvu na sobotní gala večer. Lístky už jsou fuč, takže pokud lístky nemáte, tak smolík. Ale pay-per-view, živý přenos si můžete koupit na clashofthestars.tv a koukat na celý gala večer živě. Takže těším se na vás, zvu vás tam a vidíme se v sobotu. Tak to byla pozvánka od Tomáše Lesyho, který byl dalším hostem Fortuna Baru. Tomáši, díky. Děkuju.